já se nemůžu dostavit na tu vaši strašně zajímavou sešlost a mrzí mě to, tak doufám, že příště se mi to podaří. No a přesto vás zdravím a nevím, já nějakým magnetismem nebo něčím a zvu vás na reprizu věcí, kterou jsem napsala. Jsem napsala 12 knížek. Tohle je první taková pro divadlo. A teďka máme premku druhýho, ale ono to je asi možná plný. Takže potom první reprizu máme 27. října. A je, odhrává se to v nebi a dá se tam taky jít na exkurzi do toho, do očistce. Prostě jsou to tyhle ty otázky, proč jsme stvořeni. Ano, a jaký bychom měli být, aby nedošlo k té transformaci planety, že? Která je plánovaná na příští rok. No, tak já nevím. Tak mě třeba pošlete nějaký materiály z toho, nebo tak. Dobře. Tak nashledanou. Děkujeme. No, tak já letím. Prej vám mám poslat štěstí do toho vašeho Lucky Grálu. Tak, a jo, já mám teda magnetismus. Tak už to tam máte? Tak jo. Tak bezvadný. No, tak jo, tak já letím. Moc vám díky.